Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RIS115 zaměřený na vektorovou algebru v prostoru se věnuje vektorovému součinu a jeho užití. Vektorový součin vektorů. Na rozdíl od skalárního součinu dvou vektorů U a V, kterým je reálné číslo, je operace vektorového násobení označená tímto symbolem opět vektor, který si označíme dvojité V. Vektor dvojité V má tyto vlastnosti. Jeho velikost je daná součinem velikostí obou vektorů U a V a sinu úhlu jimi sevřeném. Je kolmý k oběma vektorům, jak U, tak V. Tedy je kolmý k rovině určené vektory UV a je orientován vůči vektorům UV pravotočivě. To znamená, že kladný smysl vektoru dvojité V, a to je svisle vzhůru, je dán pravidlem pravé ruky. Zahnuté prsty pravé ruky naznačují směr otáčení v rovině UV, a vztyčený palec ukazuje kladný směr vektoru dvojité V. Vektorový součin má tyto vlastnosti. Platí antikomutativnost, to znamená, že vektorový součin U krát V není roven vektorovému součinu V krát U, ale minus V krát U. To znamená, že směr tohoto vektorového součinu je záporný. Platí asociativnost součinu vzhledem k násobení číslem k. Platí distributivnost vektorového součinu vzhledem ke sčítání. A pokud je vektor V k násobkem vektoru U, je jejich vektorový součin roven nulovému vektoru. Nyní si ukážeme výpočet vektorového součinu pomocí souřadnic vektorů U a V. Existuje schéma pro zapamatování souřadnic vektorového součinu U krát V. Schéma začíná sloupcem druhých souřadnic daných vektorů a pokračuje po řadě sloupci jejich třetích souřadnic, prvních souřadnic a končí opět sloupcem druhých souřadnic. Souřadnice vektorového součinu U krát V pak zapisujeme do třetího řádku v mezerách mezi sloupci. Získáme je tak, že postupně podle schématu budeme násobit po úhlopříčkách dvojice zapsaných souřadnic vektorů, tedy U2 krát V3, a druhý součin pak budeme odečítat od prvního, tedy U2 krát V3 minus V2 krát U3. Ukážeme si to na konkrétním příkladě. Nejprve zapíšeme jednotlivé sloupce, a to první sloupec bude představovat druhé souřadnice, druhý sloupec, třetí souřadnice a tak dále. Tedy dostaneme první sloupec 1, 4, druhý sloupec 3, 2, třetí sloupec 2, minus 1 a poslední čtvrtý 1 a 4. A poté určíme součiny. 1 krát 2 je 2, 3 krát minus 1, minus 3, 2 krát 4 je 8, a druhé součiny pak odečteme. Minus 4 krát 3 je 12, minus 2 krát 2 je 4 a minus 1 krát 1 plus 1. Sečteme
a získáme souřadnice vektorového součinu minus 10, minus 7 a 9. S použitím vektorového součinu se setkáváme v geometrii, ale též ve fyzice a v technických oborech. V analytické geometrii se často setkáváme s úlohou určit vektor kolmý ke dvěma daným nenulovým vektorům UV, které mají tyto souřadnice. Nejprve tedy vyplníme schéma. První sloupec, druhé souřadnice, druhý sloupec, třetí souřadnice, třetí sloupec, první souřadnice a čtvrtý sloupec, opět druhé souřadnice. Vynásobíme a odečteme, tedy 2 krát 1 je 2, minus 0 je 2. Minus 4 krát minus 3 je 12, minus 1 krát 6 je 6, je 6. 6 krát 0 je 0, minus, minus 3 krát 2 je plus 6. A dostaneme souřadnice vektorového součinu 2, 6, 6. Tedy jako vektor kolmý ke dvěma daným vektorům lze vzít jak vektorový součin U krát V, který jsme právě vypočítali, tak i jeho libovolný nenulový násobek, například vektor Q, o souřadnicích 1, 3, 3. Další užití vektorového součinu je k určení obsahu rovnoběžníku, respektive trojúhelníku. Příklad. Vypočítejte obsah rovnoběžníku ABCD, jestliže znáte souřadnice vrcholu ABC. Vypočítejte souřadnice vrcholu D. Nejprve si vypočítáme zadání za A. Obsah rovnoběžníku lze vyjádřit touto rovností. S rovná se velikost vektorového součinu U krát V. Orientované úsečky AB a AC lze považovat za umístění vektorů U a V. Proto jejich souřadnice určíme z rozdílu souřadnic bodů. U rovná se B minus A a V rovná se C minus A. Podle schématu pak vypočítáme vektorový součin U krát V. Tedy na první místo první sloupec, druhé souřadnice, druhý sloupec, třetí souřadnice, třetí sloupec, první souřadnice a poslední čtvrtý sloupec, opět druhé souřadnice. Vynásobíme minus 1 krát 0 je 0, minus 2 krát 2 je 4, tedy minus 4, 2 krát 2 je 4, minus 0 je 4, a minus 1 krát 2 je minus 2 a minus minus 2 je 0. Vypočítáme jeho velikost, a to podle vzorce odmocnina U1 na druhou plus U2 na druhou plus U3 na druhou, a tedy hledaný obsah rovnoběžníků ABCD je roven S rovná se 4 odmocniny ze 2. Nyní vypočítáme zadání za B. Protože je vektorový součin dvou vektorů definován pouze v prostoru, ale dané souřadnice jsou definovány v rovině, nejprve si tyto souřadnice přepíšeme do prostoru tak, že za zetovou souřadnici dáme nulu. A tedy dostaneme A má souřadnice 1, 3, 0, B 2, 0, 0, C 4, minus 1, 0. A obdobným způsobem jako za A pak získáme souřadnice vektorů U a V jako rozdíl bodů U rovná se B minus A, V rovná se C minus A. Opět vypočítáme vektorový součin podle schématu a určíme jeho velikost podle vzorce. U1 na druhou plus U2 na druhou plus U3 na druhou rovná se 5.
A hledaný obsah rovnoběžníků ABCD je tedy 5. K další aplikaci vektorového součinu U krát V v geometrii využíváme i skalární součin, a to k výpočtu objemu rovnoběžnostěnu. Obecně je objem rovnoběžnostěnu určen jako součin obsahu podstavy a výšky. My víme, že obsah podstavy určené vektory U a V určíme jako obsah rovnoběžníků, tedy pomocí vektorového součinu a jeho velikosti. A výškou je vektor dvojité V. Dosazením tedy získáme nový vzorec pro výpočet objemu rovnoběžnostěnu. V se rovná absolutní hodnota vektorový součin vektoru U krát V krát skalární součin vektoru dvojité V. Tento vzorec se nazývá smíšený součin vektoru U, V a dvojité V v tomto pořadí. Kromě objemu rovnoběžnostěnu můžeme vypočítat objem trojbokého hranolu, který je roven polovině objemu rovnoběžnostěnu, a nebo objem čtyřstěnu, který je roven třetině objemu trojbokého hranolu, neboli šestině objemu rovnoběžnostěnu. Ukažme si to na příkladě. Vypočítejte objem trojbokého hranolu ABC A s čarou, B s čarou, C s čarou. Znáte-li souřadnice bodu ABC A s čarou? Daný hranol můžeme znázornit v kartézské soustavě souřadnic O, X, Y, Z, kde vrchol A podle zadání leží v počátku soustavy souřadnic. Orientované úsečky AB, AC a AA s čarou jsou umístěním vektoru U, V a dvojité V, proto jejich souřadnice určíme z rozdílu souřadnic bodů. U rovná se B minus A, V rovná se C minus A a dvojité V rovná se A s čarou minus A. Nejprve vypočítáme vektorový součin vektorů U a V, a to podle schématu. A dostaneme U krát V rovná se 0, 0, 4. A skalárně ho vynásobíme s vektorem dvojité V. A dostaneme 0 krát 0 je 0, plus 0 krát 0 je 0, plus 4 krát 4 je 16. Dosazením do vzorce pak získáme hledaný objem. V se rovná 1 polovina z 16, to znamená 8. Pro rychlejší výpočet můžeme využít k zápisu souřadnic těchto tří vektorů v tomto pořadí takzvaný determinant. A to tak, že si do prvního sloupce napíšeme z první souřadnice, druhý sloupec obsahuje druhé souřadnice a třetí sloupec pak třetí souřadnice. A tento daný determinant vypočítáme podle Sarrusova pravidla. A to tak, že nejprve opíšeme první a druhý sloupec za tento determinant a po úhlopříčkách násobíme trojice souřadnic. A dané součiny buď sečteme, tedy sčítáme po červených úhlopříčkách, anebo odečteme po modrých úhlopříčkách. A dostaneme tedy 1 polovina krát 0 krát 0 krát 4 je 0, plus 2 krát 0 je 0, plus 0 krát minus 2 krát 0 je 0, minus 0, minus 0, a minus 4 krát minus 2 je minus 8, krát 2 je minus 16, tedy minus minus 16 je plus 16.
Vynásobíme jednou polovinou a získáme hledaný objem V rovná se 8.